Tak jo, zkusíme to ještě jednou. Máme tu rozehranou hru. Prohráváme celkem značně. Tak vážně? OK. Tak, zase dáme si jákáčko zkrácený a uvidíme, jak to půjde. Každopádně, jelikož už se mi to v podstatě první díle povedlo dát ten nuk, byl bych celkem rád, kdybyste mi třeba napsali nějaký vaše klasy, který mám zkusit, ať už na nuk nebo prostě máme vyzkoušet, klidně i nějaký jako bullshit, že budu hrát třeba jenom s pistolkou. Když tak, pokud byste něco takového chtěli a zajímalo by vás, jak by se mi třeba dařilo s nějakou vaší klasou, teď mi to ještě klidně napište dolů do komentářů a já to v nějakým dalším videu takovým ležem zase zkusím. Tak, bylo by fajn to dát i teď. Bloodthirsty, OK. Že já budu potřebovat ammo box. Tak, už máme ammo box, takže super. Takže pokud byste měli nějakou klasu, kterou třeba vy používáte, nebo nějaký prostě schválně random bullshit, třeba běhání jenom se štítem, nebo s nožíkem, nebo prostě něco takového. Každopádně, kdybyste mě chtěli vidět takhle s něčím hrát živě, tak mi to ještě tak hoďte dolů do komentářů a já se to pokusím nějakým způsobem nastavit a uvidíme, jak se mi s tomu nějakou vaší klasu bude dařit. Jestli třeba si s tím dám nuk nebo ne. Uvidíme. Takže pokud byste něco takového měli, tak mi to klidně hoďte do komentářů a doufám, že to bude stejně fungovat jako to, že tady zabiju týpka, že někdo po mně jde. Nejdeš? Nešel, dobře. Vešel to chlapec. Wow, tak tohle bylo těsný. Tak, děkuju. Je fakt trošku problém, že za prvý ten track, že tady ta mapa je strašně jako otevřená. Že tady bude každý kempy se sniperkou, nebo s tactical riflou. Nebo s něčím takovým prostě. Tak to jsem teď měl víc štěstí než rozumu teda. Upřímně. Enemy taking Charlie, to se mi úplně nelíbí. Dobrý, tak granát tam nedohodím, nevadí. Tak tohle bylo těsný. No, já se budu držet u toho Cčka, protože to se mi zdá takový asi zatím nejvíc bezpečný. Enemy taking bravo. Někdo les. Ruthless. OK, na 15. Si asi udělám pravidlo, že jakmile hitnu Ruthless. Tak začnu zapínat Advanced Vivíčko. Že ono je teď trošku na prd, že já nemám náboje do AKčka. Tady musím hrát s nějakou random M-kou. Ale to, že hraju s tou random M-kou, tak to je právě něco, co bych celkem bavilo mít jako od vás. Prostě nějakou random klasu, ať už je to prostě nějaký totální bullshit. A nebo by to byla nějaká jako klasa, kterou používáte vy, ať už se snažíte dát nuke nebo něco takového. Klidně, jako zahraju se s čímkoliv, co mi dáte. A uvidíme, jak mi to půjde. Tady ta M-ka není až tak špatná teda. Se jako zase musí nechat, že ty lidi si zase úplně kraviny nenastavujou, očividně. Akorát já tu nikoho nemám na tyhle straně mapy. To je trošku problém, no. A nemím se trefit. Což je trošku problém, když chcete dát nuk. Aha, tak už nemám Advanced Vivíčko. No tak jsem si Advanced Vivíčko hezky promrhal.
Já nevím, kde jsou. Potřeba bych UAVčko, něco. A byl sniper vzadu. Něco, co úplně jako nepotřebuju tady. A to... Nice, soši, pěkně. Tak. Na C-čku můj spoluhráč asi možná umře. A já si tam potom budu moct naběhnout. Dát si na nich kvňuk. Tak, enemies taking alpha, no. Tak to není úplně to, co jsem jako chtěl. Tak mi nějak trošku dochází náboj do toho AKčka. Tak jo. Tak ještě 4. OK, 3. Potřeba bych zase UAVčko. Nevím, kde jsou. OK, tak tady, let's go. To je na té mapě. Jsem fakt jako nečekal, že bych si kdykoliv dal nuke. Ale je to tam. A můj první nuke tady na té mapě. Takže let's fucking go. To zapnu rychle, ať se to... Ať ta hra jen tak neskončí. Aha, tak jo. Dobrý, máme to, let's fucking go. Takže, máme v live commentary gameplay, jsme dali dvakrát nuke, dvě hry po sobě. Let's fucking go. Dobrý, takže to bychom tu sérii měli ukončenou v podstatě dřív v podstatě než začala. Nice one. 35 na 1. OK, to by šlo. Každopádně, jak jsem říkal, pokud byste chtěli vidět nějaký takovýhle live komentary gameplay, ať už s nějakýma vašima klásama, nebo mi dát nějaký challenge, že třeba mám střílet jenom od boku, nebo cokoliv prostě, tak mi to už tak hoďte dolů do komentářů a já se z toho pokusím něco splácat. A třeba z nějaký vaší klásy se mi povede dát zase nuk. Tak jo, jsme už na samotném konci, já doufám, že se vám tohoto video líbilo, pokud jo, budu velice rád za like a za takovýhle věci. Však to sakra všichni znáte. Tak jo, mějte se hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.